Takže čau, já vás tu vítám, já Lukasko a jsme tu u třetího partu Teketu a já jsem trochu hrál za kamerou, tady jsem si předkopal můj dům, tady mám postel, který nemůžem vypadnout. Jak jste si mohli všimnout od prvního druhého dílu, tak jsem to trochu vykokal a to dělám na pár, takže to bude tak 10minutový videa. Tak. A jsem trochu těžil a tady jsem to trochu tak pojmenová, tady to další a tady už mám pár nakopaných věcí, to jsem kopal trochu zatím, jsem našel a dnešní díl je, že si vykraftím stropáž diamantový, ano, tak je brzo. Se kamerou budu hrát, ještě se udělat tady. Omlouvám se, že mi všichni píšou na Skype, odpravujeme. Jestli si vykraftil, stalo mi to docela hodně irony, že takhle se vždycky země torče a to je pravý. Co si mohu všimnout, už mám originální konečně Minecraft, takže už můžeme natáčet normálně. Multiplayer budou dokonce, už to je jeden díl myslím a tady, tady ještě si tady vezmeme nějaký, jo, tady mám gumu, ještě nejstále, takže jídlo. Mám strašně málo jídla, takže nevím, teď jestli si všimnou, tak videa natáčím strašně málo. Čím to je? No, víš to, nemám čas natáčet, takže no. Tak jo. Když si vykraftíme ty tady věci všechny, to vykraftíme přes stropáž a naší náplní nebo druhé dílu je starat se o tady tyhle ty nožičky, aby jsme už konečně mohli normálně nějak vyhrát, ne? A rozhodně tu mám jeden takový dobrý cheat na rozmnožování, ale ten používat nebudu. No vlastně a i ten gamer TV s těma blaze rodama, jak to tam uděláte, tak to dělat nebudu, to je moc velký cheat a navíc to stojí strašně moc blaze rody, takže když třeba, jak máme třeba tady ty obrovské tak to jsou tak, děláme třeba takovou normální protože nám vystačí ty točky a nemám stopky, takže to je špatný, takže čekám a máme dělat. Takže a jinak mám v plánu natáčet i parkour mapy, adventure mapy a takový sračky. Takže videa teď budou dvakrát nebo jednou týdně. Teď uploaduju další video, je to Cesta za drakem třetí díl a za 20 minut by měl být už na YouTube, takže když to dodělám, tak tady tenhle díl budu uploadovat dneska. Možná ještě vydám jedno video večer, teď půjdu do města, bydlím v Brně a fanoušky nechci, jako aby se nepotkával na tom svobodě, to by nebylo příjemné. Jinak co mám v plánu dělat s tím multiplayer sériou s Matiem, a tak, tyhle ty videa, to budou takový speciální videa, takže za každých 20 videí, nebo 20 videí, to už přehání. Prostě nemáme moc možnost se setkávat, už taky chodí do školy, ale
tenhle týden v úterý, ano, v úterý bychom měli natočit další video, protože no prostě u něho budu a ve středu natočíme další, takže budou 2 videa za sebou, možná i 4, jo, bude jich strašně moc, týdny. Takže dneska to bylo takový těžení, já to teďka střihnu, nebo nebudu stříhat, já nebudu stříhat, když tak to zase vypneme pár a budu natáčet dál. Vidíte tady, když těžíte, tak máte docela hodně surovin. What the fuck? Jo, něco se tu děje. Tak se to taky. Jo, sorry za ty lagi a natáčím to na notebooku, ne na počítači, takže má FPS. Jo, teď jsem udělal screenshot. Mám 12 FPS, schválně se to naskočí. Já už to naskákává. Takže aby jsem to zkrátil, budeme natáčet i hexy s kamušema, to bude multiplayer zase. Jo. A ještě k tomu, proč jsem natáčel tak dlouho videa. Ty videa mě nějak pokazil se mi prach, takže jsem nemohl natáčet. A strašně dlouho jsem hledal ten website, kde jsem ho stahoval. A nenašel. Tak jsem se musel koupit. Ne? Stál mě 100 korun a natáčí to docela hodně dlouho. Oh, yes! Tady máme první rudy. Záci. Teď by to kejvku. Docela daleko. On mi hrál na easy, dobře, tam se nevěděl, myslím, že hrál zase na písmu. To fajn funguje všechno. Jo, tam to. Poprvé, co mi to jde, takže teď tady budeme kopat page mining a uvidíme se, jo, uvidíme, ještě budu chvilku natáčet a zelená ruda. Budu chvilku ještě natáčet, potom natočím ještě jeden a ještě nebudu takové party, takže ten domeček se neviděli a prosím, trochu mě podporujte s těma videama, jako 9 odběratelů, to docela málo. Jo, a já bych se mohl začít osvětlovat, že? No jo, já jsem budu... Vy jste možná celou dobu nic neviděli. Nic. O, redstone jest. Teď se bude hodit. Je jeden z nejvzácnějších docela packetů. Takže za další asi tak 4 nebo 2 party budu se už starat o ty technické módy, na plánu si v dalším party vykraftit tu nožičku, jak jsem říkal, a máme všechny 3. Tak tam máme zelený. Jo, budu vydávat i ze serveru Supercraft, tak jsme tam stavili ty schody. Tak. OK. Takže já bych mohl používat tady toto. Kejvky. Nevím, asi mě v tom... Nevím, asi budete rádi, když tohle budu používat. Protože když to peknete, tak s vámi to tady budou vyvolat kejvky. A nepotřebuji kejvky, takže já to teďka použiju. Zrovna teďka podívejte, jak dlouho natáčím. A tady je to. 16 minut to určitě nebude. Tohle lapis sleduje, ten se hodí. Nebo to ještě nějaký? Ještě nějaký škola. Jo, je tu ještě nějaký. Já jinak budu natáčet i z mého nového serveru, tak ho načím a momentálně mám plné na hamači, to je docela hodně příjemné. A
za každých 10 odběratelů bude speciální video, takže... Co tu nějaký ty... Jo, blížíme se. Jo, já jsem vůl. Já jsem vůl, já jsem vůl, já jsem vůl. Co to je? Já si něco napadne. Tak teď si budeme kopat rovně a najdeme kejtku a tam to ukončíme a v dalším parku tam budeme hledat. Takže já se dostanu a končíme to dělat, co víme. Určitě jsem si šetřil na tu kejtku, protože teď moc nebudu osvěcovat, takže... No, teďka jak je ten víkend, tak bude víc videí. Zítra, to je teda v neděli, nebudou videa, ale dneska natočím tak určitě 4 videa. Takže to, omlouvám se, že jsem tak dlouho nenatáčel a pak je to, ta škola už se nedá zvládnout v 5. třídě. Já si ty zvuky tak. Zase já zapnu. No můžu. Ještě nějaký nový kole tam. Štěrkový kole. To ještě mám vykonat. Budeme teď je asi 10 ráno. 10 hodin a... Už jsme tady. Teď se dělá. Já jsem všiml na... Znova. Jsem říkal, že nemám jídlo, tak tady na teďka ukončím, takže asi čaute.